Koloběžka v sobě ukrývá výkonný 350W motor, který zajistí bezproblémovou jízdu po různých typech terénu. Můžete se dokonce vydat i do kopce až s 15-stupňovým stoupáním. Koloběžka dokáže jet rychlostí až 25 km v hodině a můžou se na ní vozit jak děti, tak i dospělí do 120 kg. Hliníková konstrukce zajišťuje potřebnou stabilitu a odolnost, avšak koloběžka zároveň zůstává lehká, takže ji můžete snadno přenášet v ruce. K bezpečné jízdě přispívá duální systém brzdění, kde se kombinuje elektrická a mechanická kotoučová brzda. Koloběžka na první pohled zaujme luxusním moderním designem. Skvěle se hodí na jízdu do práce i na výlety, když chcete strávit cenné chvíle s rodinou a přáteli na čerstvém vzduchu. Nemusíte se nechat omezovat nerovnostmi terénu. Ujíždějte s větrem ve vlasech s rychlostí až 25 km v hodině, ať už jedete po rovince nebo před sebou máte stoupání. Uvnitř koloběžky se nachází dobíjecí baterie s vysokou kapacitou 7500 mAh. Na jedno nabití zajistí přístroj daleký dojezd až do vzdálenosti 25 km. Díky nízké hmotnosti můžete koloběžku nést v ruce, kdykoliv se vám baterie vybije, anebo ji používat jako klasickou neelektrickou koloběžku. Stáhněte si do svého telefonu či tabletu zdarma aplikaci Senkor Scooter a získejte přehledné prostředí pro správu a dodatečná nastavení koloběžky. Stačí koloběžku k telefonu připojit přes Bluetooth. Vidíte zde rychlost, stav baterie, můžete si koloběžku zamknout proti odcizení anebo kontrolovat zbývající dojezd. Velké 8,5 palcové perforované pneumatiky se pyšní výborným tlumením, takže vaši jízdu nebudou rušit ani kamínky na silnici. K bezpečnosti přispívá duální brzdový systém, který kombinuje elektrické brzdění motorem a mechanickou kotoučovou brzdu. Nechybí ani červené výstražné světlo na zadním nárazníku, které začne blikat, jakmile šlápnete na brzdu. Praktická skládací konstrukce vám umožní koloběžku snadno přenášet v ruce. Váží pouze 12,5 kg, takže ji unesete bez problémů, abyste s ní vyšli schody. Na nabití urazí až 30 km a to rychlostí až 25 km v hodině. Poradí si i se stoupáním až do úhlu 7 stupňů a díky skládací konstrukci společně s nízkou hmotností, zásluhou těla z letecké slitiny, není problém koloběžku během 3 vteřin složit a například vzít do auta, do autobusu anebo do vlaku. Velký důraz klade Xiaomi na bezpečnost jízdy a také na pohodlí, o něž se starají 2 8,5 palcové přední a zadní pneumatiky s výbornou absorpcí nerovností terénu. Velmi potěšující zpráva je, že ke koloběžce dostanete od Xiaomi ještě náhradní pneumatiku zdarma. A vzhledem k tomu, že je koloběžka vybavena i Bluetooth, můžete mít dokonalý přehled o atributech jízdy a to nejenom prostřednictvím LED obrazovky na řídítkách, ale i v mobilní aplikaci. 250W motor je garancí vysokého výkonu. Můžete tak jezdit rychlostí až 25 km v hodině, využívat tempomat a zvládnete i stoupání 7 stupňů. O skutečně dlouhý dojezd se stará baterie s nadstandardní kapacitou. Na nabití tak ujedete až 30 km. Složení celé koloběžky, jak už jsem říkal, do stavu, kde ji můžete dát například do kufru do auta nebo vzít do vlaku nebo autobusu, vám nezabere víc jak 3 vteřiny. Díky konstrukci z leteckého hliníku navíc váží jenom 12,5 kg. Za účinné brzdění ručí zadní kotoučová brzda ve spolupráci s protiblokovacím předním brzdným systémem EABS. Pro Android i iOS je dostupná mobilní aplikace Mi Home App. V ní se nachází užitečné informace například o dojezdu, stavu baterie, statistikách jízdy a tak všelijak podobně. Voyager od Gogenu vás nadchne nejenom skutečně moderním vzhledem, ale také tím, že se s ním můžete v klidu vydat na výlet dlouhý až 25 km nebo svištět rychlostí až 25 km v hodině. Současně je zde i praktická konstrukce pro snadný přenos například do MHD nebo pro vložení do kufru auta. Jízdu bez zbytečných starostí zajistí pneumatiky typu antidefekt. Zatímco kotoučová plus elektronická brzda se postarají o maximální bezpečnost a zadní odpružení přidá na perfektním pohodlí. Nejen jako bezpečnostní prvek, ale i jako skvělý doplněk poslouží efektní podsvícení stupátka koloběžky z obou stran. Společně s výrazným LED světlem v přední části a červeným světlem na blatníku vás ve tmě nikdo nepřehlédne. Díky moderní technologii rekuperace se vám koloběžka za jízdy průběžně dobíjí, takže na ní dojedete ještě dál.
Jde totiž o systém, v rámci kterého se při brzdění či jízdě z kopce nevyužitá energie ukládá zpátky do baterie. Koloběžku můžete snadno složit. Nezabere to víc než pár vteřin. Váží jen 14 kg pro snadné přenášení. Akumulátor o kapacitě 7500 mAh skrývá dostatek energie na dojezd až 25 km s hmotností uživatele 60 kg, přičemž jet můžete rychlostí maximálně 25 km v hodině. Komfort při jízdě přináší tempomat. K jehož aktivaci dochází automaticky po 5 sekundách jízdy konstantní rychlostí. K nabití pak využijete dodávanou nabíječku, přičemž koloběžka je plně nabitá po cirka 6 hodinách nabíjení. Gogen se navíc rozhodl využít pneumatiky typu antidefekt. Ty jsou tvořeny množstvím malých vzduchových kapes a nedochází u nich k propíchnutí, ani tehdy, když najedete na ostrý předmět. Koloběžka je pak v zadní části odpružená, což je garancí pohodlné jízdy. Stejně tak se výrobce soustředil na maximální bezpečnost jízdy, proto osadil zadní kolo kotoučovou a přední kolo elektronickou brzdou. Výrazně bezpečnosti nahrává také trojice LED světel vpředu, vzadu i na bocích stupátka. Budete tak dobře viditelní i za zhoršeného počasí anebo večer. Za kvalitu těchto motorů vám značka Gogen ručí zárukou 5 let. Po nákupu elektrokoloběžky se stačí zaregistrovat a jako bonus získáte navíc i předsezónní servisní prohlídku zdarma. Nová elektrokoloběžka Gogen Voyager S501 určitě mezi ostatními elektrovozítky získá čestné místo. Nové barvy jsou atraktivní a přitom si tato koloběžka uchovává klasickou výhodu. Snadné, rychlé a zábavné přemístění z bodu A do bodu B. Nevýhodou je, že se vám koloběžka o váze 14 kg rychle pronese. Reálná výdrž dosáhla na cirka 20 km, záleží však na řadě faktorů. Jízda je pohodlná a zdoláte i 15-stupňové stoupání. To už je příjemná hodnota a ušetří vám šlapání do menších kopců. Efektní podsvícení vám zaručí větší bezpečnost a navíc můžete aktuálně po registraci na stránkách výrobce získat 5letou záruku na motor a jednu servisní prohlídku zdarma.